Politici města mohli účinnost takových smluv zarazit už v roce 2010, když do funkce primátora nastoupil pan Adámek. V tomtéž roce soud poprvé rozhodl o jejich neplatnosti. Jenže vedení VAKu Zlín, tedy vodárny, ve které má město Zlín majoritu, se proti rozsudku paradoxně odvolalo. K našemu dotazu, proč se představenstvo VAKu Zlín odvolává proti rozsudku, který vrací majetek vodárny a práva nakládat s tržbami za vodu zpět do VAKu Zlín, nám pan předseda představenstva Březík ale napsal. Žádný rozsudek prvostupňového soudu, jímž by bylo společnosti VAK Zlín uloženo vrátit majetek vodárny a práva nakládat s tržbami za vodu zpět do VAKu Zlín, neexistuje. Představenstvo VAKu Zlín se proto ani nemůže proti němu odvolávat. Tak to je velmi podivná odpověď, protože za prvé samozřejmě prvostupňový soud v této věci nikdy nerozhodoval. Jedná se o obchodní právo a spor rozhodoval od začátku krajský soud. Ten dvakrát rozhodl ve prospěch žalující strany a VAK Zlín se pokaždé odvolal k Vrchnímu soudu v Olomouci. Já sám jsem byl v září loňského roku přítomen jednání Vrchního soudu v Olomouci, kde se odvolání VAKu Zlín proti rozsudku krajského soudu rozhodovalo. Takže pokud by měl pan předseda Březík pravdu, kde jsem to vlastně byl? Když se VAK Zlín neodvolával proti rozsudku, tak ten soud se nekonal, já jsem tam byl přítomen. Víte, tohle vyjádření pana předsedy Březíka má sloužit jenom k matení veřejnosti. Používá se to tady celá léta, aby se v tom sporu nikdo nevyznal a nezjistil jeho pravou podstatu. Používají se tady spojení jako prvoinstanční soud, že VAK Zlín má vrátit zpět majetek VAKu Zlín, když o něj přišel, to přece nejde zajistit a tak dál. Celé je to samozřejmě součástí dlouhodobé snahy prodloužit nevýhodné smlouvy provozovateli Moravské vodárenské. Proč se ale obce z regionu nevzepřeli představenstvu VAKu Zlín a odvolání jako jeho akcionáři nezabránili? Závazkové smlouvy všech obcí na Zlínsku, které právě navrhlo a posvětilo město Zlín, by tak byly neplatné. Jakou roli v kauze hraje statutární město Zlín? Statutární město Zlín hraje naprosto klíčovou roli, jak v minulosti, tak v současnosti. V roce 2010 nastoupil pan primátor Adámek do své funkce s volebním programem, že vrátí zpět vodu pod kontrolu měst a obcí. My jsme tuto informaci přijali s obrovským nadšením. Samozřejmě po zhruba 6 měsících došlo k nepochopitelnému obratu a jako první krok města Zlín bylo odvolání se proti rozsudku krajského soudu, který právě nařizoval vrátit kontrolu vody zpět do VAKu Zlín. Odvolala se ovšem VAK Zlín. Tak jistě, že celou dobu se odvolává představenstvo VAKu Zlín, ovšem předsedu představenstva a klíčové pozice obsazuje statutární město Zlín. Můžeme tedy mluvit o tom, že celých 6 let se odvolává statutární město Zlín prostřednictvím svých zástupců ve VAKu proti rozsudku, který vrací vodu zpět občanům, kontrolu nad cenou vody, zisky z vody a tak dále. Je to tedy těch 6 let, kdy zavedení primátora Adámka statutární město Zlín umožňuje kontrolu nad zlínskou vodou koncernu Veolia. Umožňuje samozřejmě zasílat zisky z vodného stočného do zahraničí. My, malí akcionáři, dlouhodobě proti tomu protestujeme a chceme navrátit vodu zpět našim občanům. Samotný soud tedy trval 6 let. Opakovaná odvolání VAKu Zlín trvala dalších 6 let. Za tu dobu mohli mít občané Zlínska vodu o několik set milionů levnější. Na zlínskou radnici jsme proto už podruhé zaslali dotazy, proč se tak děje. Byli jsme odmítnuti stejně jako při minulém natáčení. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice.
proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.